Prezidentka Mezinárodní federace rock'n'rollu ani tentokrát nevynechala svůj zvyk a tedy opět pozdravila diváky v jazyce země, ve které se mistrovství světa koná. Miriam Kerpanová ze Slovinska si tím získala spoustu příznivců v hledišti. Stejně jako tahle disciplína, kterou předvádíme českým televizním divákům, vlastně teprve podruhé jde o formace Boogie Woogie. Poprvé jste viděli ukázku tohoto odvětví v záznamu z květnového mistrovství republiky. Tam to byly jednotlivé páry, tady tedy formace, která vznikla velmi nedávno a za pouhé 2 měsíce se ze spojení tanečníků z Oldies klubu v Hranicích na Moravě a z klubu v Dubňanech vytvořila opravdu slibná formace. Její lídr Radomír Fojtů přizval ke spolupráci zkušeného trenéra oddílu Charlie Club Bratislava Laca Rupelta. No a myslím, že ta spolupráce přinesla plody. Tato formace ve svém vystoupení používá nejrůznější prvky ze showdance, ze swingu, charlestonu a především z lindy hopu. Trochu méně je tam základního kruku boogie woogie, ale to zas tak nevadí. Konec konců potvrzuje to i výsledek této formace, která se velmi rychle dostala hned až do finále mistrovství světa. Co jí možná trošku ublížilo, byl lichý počet 5 párů, 10 tanečníků, může jich být těch párů od 4 do 6 a samozřejmě formace se snaží využít maximálně tuto mez, tento limit. Menší formace obvykle u rozhodčích nemají takový úspěch. Nakonec česká formace HD Dance obsadila ve finále 6. místo a snad tenhle výsledek, ale možná ještě víc úspěch, který měla u diváků, přesvědčí české tanečníky, aby pokračovali na této cestě, která začala opravdu slibně. Zatímco čeští tanečníci vsadili na kostýmy z počátku swingové éry, tak tady se posouváme s německou formací Three Generations dál někam do 50. let. Je to jiné pojetí. Tanečníci mnohem víc ve své choreografii vycházejí z toho základního kroku boogie woogie. A můžeme si všimnout také podstatného rozdílu oproti formacím Masters. Rock'n'rollovým formacím Masters těm se asi přece jenom nemůžou věnovat tanečníci v pokročilém věku, zatímco tato německá formace nám dokazuje, že se opravdu v boogie woogie mohou spojit i 3 generace. Tři generace nakonec obsadili 3. místo a získali bronzovou medaili. Určitým překvapením byla tato ruská formace, která si říká Bingo Boogie. S těmito Rusy, jako kdyby i porota, měla trošku starosti. 2 z 5 porotců umístili v konečném hodnocení Němce o 1 příčku výš, ale nakonec 3 druhá místa rozhodla ve prospěch
tohoto ruského týmu. A určitě si můžete všimnout teď vepředu, vlevo, Olgy Zbytněvové, mistryně světa v akrobatickém rock'n'rollu dvojic a také vůdčí osobnosti nejrůznějších ruských rock'n'rollových formací. Jak si možná pamatujete z našeho záznamu z mistrovství republiky u Boogie Woogie jednotlivých párů, tak v tomhle sportu se předvádějí choreografie dvojího typu, dvou sestav, takzvané fast a slow, neboli rychlé a pomalé. A právě Rusové ve své choreografii jako jediná z formací tyto dva styly dokázali zkombinovat. Ale teď už se soustřeďte na mistry světa, a to nejenom letošní, ale i minulé. Boogie Magics, německá formace, předvedla jako jediná opravdu takovou nefalšovanou, ryzí Boogie Woogie sestavu. Také v tomto případě jsou ve formaci tanečníci zkušení třeba až 50letí. A jejich choreografie je vyzrálá, uhlazená jako celek, zkrátka dokonalá. Zatímco Rusům trošku ztrácí synchronnost, v tomhle případě všechno zapadá, jak se patří jedno do druhého. Pokud máte rádi taneční hudbu, asi poznáváte písničku zpěvačky Christiny Aguilery Candyman. Možná už tak dobře nepoznáváte, anebo třeba ano, klip, který Christina Aguilera k této své písničce natočila a je vidět inspirace tímto klipem i v této choreografii. A to také, pokud jde o kostýmy, které byly krásně pestré, ale celá ta choreografie je barevně pestrá, rozmanitá, plná změn, složitých figur, plná show, no a opravdu se divákům hodně líbí. A tady už to bylo úplně jasné. Všichni rozhodčí se shodli a umístili Boogie Magics na první místo. Na druhém místě skončili Rusové a na třetím další německá formace. Jak jste dopadli v kategorii Boogie Woogie? Pro mě je druhé místo krásné, protože, jak to říct? My jsme rock'n'rolloví tanečníci, ale Boogie Woogie máme rádi, protože je to velmi zábavné. Je to obrovská show. Myslím, my jsme to dnes zkusili a jsme skutečně velmi šťastní za druhé místo. Jste absolutně nejlepší na světě v rock'n'rollu, takže v Boogie Woogie budete nejlepší na světě kdy? Pokusíme se. Za 4 roky? Ano, za 4 roky. Jako pořadatel, jak byste zhodnotil kategorii Boogie Woogie? Tak tam bych určitě rád podotkl, že to byl vůbec první start boogistů na soutěžích VRDC a zhodnotil bych ho kladně, protože nečekali jsme, že by tato formace měla vůbec možnost postoupit až přímo do finále soutěže. Takže z 6. místa žádný smutek není? Rozhodně ne.